Moji milí, zelený čtvrtek, den, kdy si připomínáme Ježíšovu poslední večeři a úzkost v zahradě Getsemanské, přináší nepřeberné množství podnětů k meditaci. Pokusím se omezit jen na některé z nich, na ty, které považuji zvláště v téhle době za nosné. Velikonoční večeře je uvozena scénou mytí nohou. Ježíš zde přebírá k překvapení učedníků a za protestů apoštola Petra otrockou úlohu. A vpisuje do ústavy své církve šokující zásadu: kdo chceš být prvním, buď poslední a služebník všech. Všude se lidé honí za mocí, pro prospěch, kterou jim moc přináší. U vás, ať tomu tak není, říká Ježíš, trvá na tom, aby v rodině jeho následovníků byla autorita založena na primátu služby. Vykonal Ježíš, pán a mistr, otrockou práci, pak nám tím říká něco dosud neslýchaného. Bůh se děje tam, kde se člověk v pokoře a v lásce sklání k druhému člověku. Kde je dobrota a láska, tam přebývá Bůh, zpívá se v hymnu, který v liturgii doprovází obřad mytí nohou. Před bohoslužbou Zeleného čtvrtku se v nejstarších dobách církve konal obřad smíření, spojený s vyznáním hříchů, recitací sedmi kajících žalmů a vkládáním rukou na hlavy veřejných hříšníků, kteří tak byli znovu přijímáni do duchovní rodiny, ze které se vzdálili. Den, kdy se Ježíš modlil za jednotu všech, kteří v něho věří, by měl být svátkem ekumenické touhy po sjednocení křesťanů u společného stolu. Má být také rodinným svátkem diecézí a farností, kteří společnou účastí stvrzují, že jsou částí jedné církve a jednoho Krista, že jsou navzájem pokrevními sourozenci, že v nich koluje jedna krev a ve své nezastupitelné různosti se podobají tělu, které se skládá z mnoha údů, jak o tom píše apoštol Pavel. Pavel říká, že jednota církve má být organická, jednota v různosti, ne v uniformitě. Za normálních okolností se na Zelený čtvrtek dopoledne shromaždí v katedrálách kněží celé diecéze kolem svého biskupa a obnovují své kněžské závazky. A večer pak slaví se svými farníky památku Večeře Páně. Letos jsme byli vyvedeni z kostelu a posazeni k rodinnému stolu. Vzpomeňme, že kdysi Židé, když byl zbořen jeruzalémský chrám, museli nově vystavět své náboženství. Oltář chrámu navěky nahradil stůl židovské rodiny a rytmus chrámových obětí řád soukromé i společné modlitby a stálé studium písma. Ale nemusíme chodit ani tak daleko do minulosti. Pamatuji si, jak jsem během 11 let kněžské služby v podzemní církvi, kdy za slavení bohoslužeb bez státního souhlasu hrozili 2 roky vězení, slavil Velikonoce na venkovských chalupách v malém kruhu. Několikrát v kruhu dalších tajně vysvěcených kněží, vícekrát pak s několika málo rodinami. Eucharistickou část bohoslužby jsme mohli slavit až pozdě v noci, kdy matky uložily k spánku děti, které nesměly vědět, že jsem kněz, aby to někde neprozradili a že společně konáme protistátní činnost. Nicméně větší část večera jsme slavili s dětmi a ti, dnes už sami otcové a matky, na to dosud vzpomínají. Začali jsme umýváním nohou a pak jsme se snažili, nakolik to šlo, napodobit židovskou sederovou večeři, kterou zřejmě byla Ježíšova poslední hostina s učedníky. Měli jsme beránka, skopové maso, ale
taky někdy piškotového beránka, zelené byliny, víno i nekvašené chleby. Zahájili jsme jako Židé a jako zřejmě apoštol Jan při poslední večeři otázkou nejmladšího účastníka u stolu. Čím se tato noc liší od všech ostatních nocí v roce? A pak jsme vyprávěli příběh o výjití Židů z Egypta a putování pouští do zaslíbené země a přidali jsme k tomu vyprávění o Ježíšových Velikonocích. Po večeři jsme zapálili 13 svíček na paměť Ježíše s 12 učedníky a četli Ježíšovi řeči na rozloučenou z 13. a 14. kapitoly Janova evangelia. Ten dlouhý text jsme někdy prokládali písněmi z téze. Pak jsme četli z 22. kapitoly Lukášova evangelia, verš 39 až 51. O modlitbě v zahradě Getsemanské svítili už jen 4 svíce, Ježíš vzal sebou jen 3 ze svých učedníků, ty, kteří byli svědky jeho slávy a jasu nahoře Tábor. A nakonec zbyla jedna svíčka. Učedníci se rozprchli, Ježíš zůstal sám. A modlili jsme se svými slovy za všechny, kdo jsou sami, za všechny, kteří prožívají své Getsemany, úzkost a bolest, za všechny, na něž padá stín kříže, utrpení a smrti, za všechny, kdo pijí z kalicha bolesti. A také za nás, abychom v těžkých chvílích, ano i ve chvílích, kdy budeme odcházet z tohoto světa, dokázali porozumět Boží vůli a plnit ji. Připomínali jsme si, že Zelený čtvrtek je den, kdy slavíme narozeniny Eucharistie a narozeniny apoštolského poslání, které se vtěluje křtem do společného kněžství všech věřících a svátostí svěcení do služebného kněžství těch, kterým byla svěřena pastýřská péče a odpovědnost za vedení a inspiraci obcí věřících v duchu Kristově a zahlásání evangelia, radostné zvěsti o Ježíšově vítězství nad tmou hříchu a smrti. Prosili jsme za všechny kněze, aby dar kněžství nechápali jako moc, která z nich dělá nějakou lepší vrstvu v církvi, nýbrž jako zmocnění k pokorné službě. Modlili jsme se za sebe a za všechny křesťany, abychom se věrohodněji stali chlebem, který sytí hlad našich bližních, a vínem, které podle slov písma slouží k radosti lidských srdcí. Snažili jsme se porozumět onomu činu, kterým Ježíš porušil židovskou tradici, když doprovodil žehnání chleba a vína slovy: toto je mé tělo, toto je má krev. Ježíš tím uvádí své učedníky do tajemství své oběti života, do smyslu své smrti. Bude záhy stráven jako chléb. Jeho krev bude prolita jako víno, ale jako chléb a víno nezaniká, ale dává sílu, jako pokrm udržuje život, tak i jeho oběť bude zdrojem síly a života. Chléb, který se láme, rozdává, aby byl sněden, stráven, dává sílu a udržuje život. Stejně tak se úplně odevzdává ten, který je stravován láskou do krajnosti. Taková láska dává sílu, vysvobozuje, udržuje život. Bez ní by se život stal pouhým přežíváním na povrchu. Oběť zjevuje cenu, váhu, hodnotu. Obětuje-li někdo pro nás cokoliv, například svůj čas, dává nám tím najevo, že si nás váží více než svého času. Ježíš si nás vážil více než svého vlastního života. Vrací nám svou obětí vědomí hodnoty naší duše. Eucharistie, svatý chléb věčného života a kalich věčné spásy, je zábdavkem předchutí nebeské hostiny,
je jakýmsi aperitívem večeře v Božím království, je kouskem nebe na zemi. Dnešním kněžím se často vytýká, že prý málo hovoří o nebi a pekle. O pekle, nikoli v pekle lidových fantazí, a o tom skutečném pekle opuštěnosti od lidí, od Boha, budeme mluvit na Velký pátek. Dnes, ale si tedy řekněme několik slov o nebi. Nebe je dávným symbolem pro Boha. Bůh je s námi jako obloha nad námi. Je s námi stále, i když si to neuvědomujeme, i když si na ní nemůžeme šáhnout, je mimo naší režii, je nejzazším horizontem našeho bytí. To chce zřejmě říci tato metafora. Pod tou metaforou otevřeného nebe se skrývá naděje v konečné naplnění naší víry. Bible mluví o cíli dějin a lidského života, o konečném spočinutí v Bohu v obrazech. A častým motivem v těchto obrazech je hostina. Hospodin vystrojí hostinu svému lidu, svým vyvoleným. Ježíš se často účastnil hostin a o hostinách velmi často mluví ve svých podobenstvích. Pozvání na královskou hostinu je pocta, nezasloužený dar, ale zároveň závazek. Mnozí pozvání nejsou hodni. Pohrdnout pozváním je, jak čteme v Ježíšových podobenstvích, vážnou urážkou hostitele. I když pozvání přijde neočekávaně, nemá ho člověk brát jako samozřejmost, musí si vzít slavnostní šat. I on má pak zvát ke svému stolu ty, které nikdo nezve. Nebe, Boží království, je společenstvím lásky. Být v nebi znamená být v Bohu. Být v Bohu znamená být v lásce. Být v lásce, té opravdové lásce, která se obětavě rozdává, znamená být v Bohu. Kde je dobrota a láska, tam je Bůh. Pamatujme znovu na tento zpěv z liturgie Zeleného čtvrtku. Letošní Velikonoce neslavíme v chrámech, nýbrž doma. Vnesme do našich rodin právě v těchto těžkých dobách kousek nebe. Amen. Teď si přečteme Evangelium Zeleného čtvrtku. Bylo před velikonočními svátky. Ježíš věděl, že přišla jeho hodina, kdy měl přejít z tohoto světa k Otci. A protože miloval svoje, kteří byli ve světě, projevil jim lásku až do krajnosti. Bylo to při večeři. Ďábel už vnukl Jidáši Iškariotskému, synu Šimonovu, myšlenku, aby ho zradil. Ježíš věděl, že mu dal Otec všechno do rukou a že vyšel od Boha a vrací se k Bohu. Proto vstal od večeře, odložil svrchní šaty, uvázal si kolem pasu lněnou zástěru. Potom nalil vodu do umyvadla a začal učedníkům umývat nohy a utírat jim je zástěrou, kterou měl uvázanou kolem pasu. Tak přišel k Šimonu Petrovi. Ten mu řekl: Pane, ty mi chceš mít nohy? Ježíš mu odpověděl: Co já dělám, tomu nyní ještě nemůžeš rozumět. Pochopíš to však později. Petr mu řekl: Nohy mi umývat nebudeš. Nikdy. Ježíš mu odpověděl: Jestliže tě neumyji, nebudeš mít se mnou podíl. Šimon Petr mu řekl: Pane, tak mi umyj nejenom nohy, ale i ruce a hlavu. Ježíš mu odpověděl: Kdo se vykoupal, potřebuje si umýt jen nohy a je čistý celý. I vy jste čistí, ale ne všichni. Věděl totiž, kdo ho zradí, proto řekl: Ne všichni jste čistí. Když jim tedy umyl nohy, zase si vzal na sebe své šaty, zaujal místo u stolu a řekl jim: Chápete, co jsem vám udělal? Vy mě nazýváte mistrem a pánem, a to právem, to skutečně jsem. Jestliže jsem vám tedy umyl nohy, já pán a mistr, máte také vy jeden druhému
umývat nohy. Dal jsem vám příklad, tak jak jsem já udělal vám, tak máte dělat i vy. Slyšeli jsme slovo Boží. Pane Ježíši Kriste, ty jsi chléb života a kalich radosti. Prosíme tě v tento den nejprve za všechny hladové, za všechny chudé, za všechny nezaměstnané, za všechny, kterým se nedostává chléb, který potřebují, za všechny, kteří hladoví také po lásce a lidské blízkosti. Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, v tento den, kdy jsi umyl učedníkům nohy, abys nás naučil pokorně sloužit našim bratřím a sestrám. Pane, smiluj se. Prosíme tě v tento čas zavřených kostelů, abys brzy obnovil společenství okolo tvého stolu. A prosíme tě v den, kdy ses modlil za jednotu všech, kdo v tebe věří, abychom i křesťané konečně překonali všechny hranice, které jsme si vytvořili mezi sebou navzájem. Prosíme tě za jednotu všech křesťanů a za jednotu u jednoho eucharistického stolu. Pane, smiluj se. V den, kdy jsi svým učedníkům vložil do dlaně chléb a řekl jsi jim to, čiňte na mou památku, tě prosíme za všechny kněze, aby měli ducha pokory, moudrosti a statečnosti, aby tě skutečně následovali, aby rozeznávali znamení této doby a byli připraveni k pokorné službě všem lidem. Pane, smiluj se. V den, kdy ses modlil v zahradě Getsemanské, aby Pán překonal tvou úzkost, prosíme tě za všechny, kteří jsou ponořeni do strachu a úzkosti, zvláště v této nebezpečné době. Dej, ať jsme ochotni plnit tvou vůli za všech okolností. Pane, smiluj se. V den, kdy jsi byl zatčen, zrazen, vězněn, prosíme tě za všechny pronásledované, za pronásledované křesťany i za všechny, kdo jsou pronásledováni. Prosíme tě, aby si v tomto čase ohrožení překonal nepřátelství mezi lidmi, abys nám dal vůli ustat ve válkách a sporech a postavit se proti společnému nebezpečí. Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, v tuto noc, kdy se v chrámech zpívala píseň o tom, že kde je dobrota a láska, tam je Bůh, abychom Boha hledali v dobrotě a v lásce a abychom ho také láskou a dobrotou zjevovali těm druhým. Pane, smiluj se. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, jako bylo na počátku, i nyní, i vždycky, a na věky věků. Amen.